Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska budou doplňovat nechty mojí mamky. Tyhle jste tady mohli vidět a dělala se je mamce doma, tak tentokrát tady máme už doplnění ze salonu, to znamená i uh, lepší obraz. A i lepší osvětlení a tak, tak doufám, že všechno bude dobře vidět. Já už jsem se vrhla na sundání materiálu, k tomu používám frésku z Neo Service, která má zelený označení, je to takový kužel, a používám ho teď vlastně v podstatě nejčastěji už, ale začínám pocitovat, že se mi trošku otupuje a budu nejspíš potřebovat nějaký nový nástavec. Tak mi klidně do komentářů napište, jaký máte na odstranění materiálu nejraději vy. Já mám ráda ještě černozelenou frézu z Nechtománie nebo nástavec Jambos Aglia, ale všechny z těch, co teď Menu, tak mám a jsou už otupený, tak bych právě ráda zkusila ještě něco dalšího. Úplně jako megami vyhovuje ještě i nástavec Carbide Zoe z Ruskony. Ten teda mám teďko nějakou dobu už taky používám, hlavně na podbrus a na stavinou francii, když odbrušu materiál, ale už jsem s tím právě sundavala i jako by modelář jako takovou. A pracovalo jsem s tím taky moc dobře. Já mám se sundávám samozřejmě topcoat a barvu, ale taky i část toho původního gelu, s kterým jsem minule modelovala, aby tam nezůstalo úplně velké množství, aby se mi na to potom dobře modelovalo a aby ty nechty ve výsledku vůbec nebyly tlustý. Pořád bych ráda, aby v této tý její dílce působily ty nechty co nejvíc přirozeně, takže o, tam prostě nenechávám úplně hodně materiálu. Taky jsem samozřejmě odstranila od chlipy tam, kde nějaký byly. Potom si beru pušer a pušerem nadzvednu a odlepím kůžičku od toho nechtíku, ale hlavně to potřebuju nadzvednout, abych tam potom dobře projela frézkou. Tohle je pušer z kolekce Gamy, je to označení 10 lomeno 2 a je aktuálně můj úplně nejoblíbenější. V dalším kroku si vezmu pilníček a pilníčkem o hrubosti no. Teď nevím, jestli je to 180 nebo 240, protože mám nasouvací pilničky, které mají uh, označení soft a so, je to soft mix 180 lomeno 240 od Stalexu. To znamená, že je to, jsou to dvě hrubosti, jsou obou, obou ty pilničky, mají takovou pěnovou výplň ještě mezi tím pilničkem a tou základnou, takže není vyvíjený až takový tlak na ten přírodní net. A jedna strana je bílá a druhá černá, ale já vám teď popravdě z hlavy vůbec nedokážu říct, která je hrubší a která je jemnější obě jsou hodný na přírodní nehe, takže jednu z nich jsem použil na zmatnění toho přírodního nechtu a je v podstatě ve výsledku jedno, která z těch hrubostí to byla. U stalaxu ještě zůstaneme, já používám zase ten můj nejoblíbenější nástavec a fakt ho mám jako nejradši. Já myslím si, že ho teďkon v posledních videích vydáte jenom tenhle nástavec, že v podstatě ani jiný nepoužívám. Já jich mám víc, takže střídám samozřejmě, není to pořád ten jeden, ale střídám to a je potřeba kontrolovat, aby se nestupily a když už jsou potom tupí, tak to vyřadit a nakoupit zase nový. Pokud by vás zajímaly frésky od Stalexu, tak na modeláži na ně mám teď slevu s kódem Kate 20. Platí to na úplně všechny frésky od Stalexu, jak diamantový, tak karbidový, tak na to, tak můžete klidně mrknout. Já jsem ty kůžičky vyčistila v obou směrech jako vždycky a vrhneme se na odstřihnutí kůžičky. No a ač je to velmi neobvyklý, tak ano, v mých rukách vidíte nuštičky. Já když jsem se minule pokoušela mamce odstřihnout kůžičky nuškama, tak je měla strašně vejkaný. A i jsem se ptala tady na radu vás v komentářích a skvěle jste mi poradili, myslím si, že ten střih je o mnoho hezčí. Takže děkuji moc všem, kdo se angažovali a napsali mi do komentářů, co dělám blbě, proč ty kůžičky mám tak vejkaný. Tady už to bylo lepší, ale mamku jsem tady v tom rohu maličko poranila. Máme tam úplně kapinku, krvičky, nic hrozného, ale o, já fakt na ty nužky zatím ale jako pracovala jsem s nimi fakt dobře, takže jim určitě nám šanci. Jsou to nůžky od Stalexu a označení mají 23 lomeno 1 a mají takový právě jakoby háček na konci, kterým se ta kužička dobře podebírá. S tím se mi fakt pracovalo fajn. Samotný nechty i ty kůžičky pořádně vyčistím cleanerem s netřepivým ubrouskem a potom i s malým štětečkem a dám přípravné tekutinky, aby mám se nechty dobře držely. Mám vyzkoušeno, když tekutiny nedám, tak ty nechty nedrží. Druhou tekutinu jsem vytvrdila na minutu v lampě a dávám Profesio Base Clear, což je průžná, čirá báze, která je vhodná na všechny typy přírodních nechtů a pod všechny vlastně druhy O jiných materiálů potom, s kterýma se nahoru modeluje. Ať už je to jako podklad pod nějakou zabarvenou bázi, nebo pod gel, nebo pod polygel, se vším si sedne v pohodě. Ještě se mi nestalo, že by nechty kvůli tomu, že si báze nesedla s gelem nebo s jiným materiálem, nedržely. Na modelář jsem tentokrát sáhla po booster soft gelu od Platina. Já jsem s nima teď hrozně dlouho nepracovala, tak nějak jsem jako pozapomněla, že je vůbec mám. Ne, to si dělá se rendu, samozřejmě, o, protože je mám hned v prvním šuplíku, tak na ně vždycky narazím, ale o, já teď už moc nedělám modeláž bez pilování, protože jsem zjistila, že mi to trvá stejně dlouho, když se na tu modeláž soustředím a udělám jí bez pilování, jako když v podstatě ji musím trošku pilovat, ale nemusím se tím tvarem a tak až tak zaobírat. Takže spíš do toho tím pilníkem sáhnu, aby ty tvary a všechno bylo prostě ostřejší, než když je to při modeláži bez pilování úplně. Ale zase jsem si připomněla, jak skvělý ten tengel je, jak, jak úžasně se s ním pracuje fakt jako můžu i po té době, co je používám, pořád doporučit. Pracuju s nimi teda tak, že samozřejmě postupuju po jednom nechtu a každý zvlášť vytvrzu a střídáme ruce, a protože je to řídký materiál celkem, takže je potřeba pracovat po jednom nechtu, ale to si myslím, že je asi samozřejmost. A já vždycky natřu tenkou klouzavou vrstvu a do té potom posadím trošku větší množství, rozpracuju nejdřív trošku tím štětečkem z lahvičky a potom si vemu detailer a detailerem už to dorovnám tak, jak potřebuju a pomáhám si zároveň i otáčením zůru nohama. Já u mamky jsem se ani nesnažila o tu modeláž bez pilování tady, protože ty nechty za prvý ještě nemám zkrácený. A za druhý nikdy se to nepovede, protože mamka buď to je moc pomalá s tím, že ruku dává pomalu do lampy a ten gel na některou stranu třeba trochu steče, anebo drží ruku v lampě trošku nakřivo a ten gel zase nateče trošku na stranu, než se stačí vytvrdit. Takže proto prostě tu modeláž bez pilování až tak nedělám. Není to problém samozřejmě jenom u mamky, ale u všech těch zákaznic v podstatě, který nedrží ruku správně v lampě a nebo jim strašně moc dlouho prostě trvá, než tu ruku ode mě přemístí do lampy a já do toho stejně tím pilníkem sáhnout musím, takže se s tím prostě necrcám a já to tady nějak halabala prostě na modelu, jak mi to zrovna přijde a pak to jednoduše vypiluju. Před tím pilováním ale je potřeba samozřejmě se výpotek, protože většina gelů výpotek má a potom teda teprve nechty zkracuju, což dělám právě tou freskou Carbide Zoe, o který jsem mluvila už na začátku a jenom tím ten nehet prostě dorovna zkrátím a pilničkem už potom jenom vypiluju z toho takovej přirozený oválek. Jak jsem říkala, já se snažím udělat ty nechty, aby působily co nejvíc přirozeně, což se mi na mamce docela daří, protože říkala, že kolikrát se jí stává v práci, když jí ženský koukání, na nechty, tak se ptají, jestli to má jenom nalakovaný jako její nechty, nebo jestli nosí umělý, což si myslím, že je takový jako docela velký úspěch, protože když gelové nechty vypadají jako prostě přirozený, nalakovaný, tak to je asi fajn, ne? Když už mám hotový ten tvar toho oválku, tak sáhnu trošku i na ten povrch. Není to vůbec jako nějak extra potřeba, ale pro moji jistotu a tak nějak, aby tam byl hezký, jakoby já si pořád zakládám trošku na té rovině od Apexu ke špičce, což můžete vidět i tady. Já jsem na Apex nesahala, ale od, od, Apexu ke špičce to mám prostě jakoby vyhlazený. Je to rovina, která se může mírně svažovat dolů, nemusí být úplně jakoby rovnoběžná s osou prstu, ale o, pořád je to prostě rovný povrch, a nevím, myslím, je to takový, já nevím, já se na tomhle fakt zakládám. Čeká nás teda ještě podbrus, zase s tou stejnou frézou, kterou jsem předtím ty nechty zkracovala, tak i podbrušu. je to teda karbajzou ještě jednou a dole budete mít odkaz samozřejmě pod videem. A potom, když mám teda podbroušeno, tak si vezmu buffer a bafrem ještě celý ten povrch toho nechtu vyhladím, protože jsem na to sahala i pilníkem, tak teď už musím vzít i bafra, abych opravdu měla ten povrch hezky vyhlazený. Dobře se mi nanášela barva a jelikož na některý ty nechty, a ještě jsem nevěděla v tuhle chvíli, na který budu malovat, tak to fakt potřebuji mít co nejvíc hladký. Zase všechno pořádně vyčistím jak tím netřepivým ubrouskem, tak malým štětečkem a potom si ještě před nanášením barvy kůžičku, ještě jednou trošku zatlačím, abych se dostala tou barvičkou dál. Mamka si tentokrát vybrala barvu Temptation z Nechtománie. Já jsem pro ní měla vymyšlený design, ale říkala jsem si, ať, že ji jako nechám. O, vybrat si barvičku a že ten design potom nakombinuju k tomu. Vůbec mě ale nenapadlo, že si mamka vybere červenou. Jak mě to mohla nenapadnout, nevím, protože mamka nosí střídavě růžovou a červenou a teď měla růžovou, tak asi sáhne po červený, to by asi mohlo být jasný. Nicméně, čekala jsem, že sáhne zase po nějaký růžový, ale třeba jako výraznější nebo takhle. A já k tomu potom doladím to zdobení, který jsem měla v hlavě. No, ale protože si mamka vybrala červenou, tak jsem musela potom trošku improvizovat a to zdobení necháme třeba na příště. Chtěla jsem na ní vyzkoušet na stejničku takový ty Aura Nails, kdy vlastně v prostředku toho nechtu je udělaný takový jak kdyby kolečko dostrace na nějakou barvu a plus jsem na to potom chtěla něco namalovat, ale nechtěla jsem dělat červený kolečko, protože by to vypadalo, když je ten hned probroušený. Barvu jsem dala na všechny nechty ve dvou vrstvách a tady už teda maluju. Já jsem se rozhodla namalovat takovej ibišek. Já jsem dřív už viděla na Instagramu nějaký návody, ale už jsem to nemohla dohledat, tak jsem si tak nějak jako asi domyslela, jak se to asi mohlo tvořit. Takže, co tady vidíte, tak je tvořený jako bez hlavy, ne podle nějaký předlohy. Ale myslím, že takhle zhruba to v těch krátkých videích na Instagramu jsem viděla nebo na TikToku, kde byly jako návody na tyhle jednoduché kitky. Není to úplně dokonalý, ale je to hrozně, hrozně jako jednoduchý. Jenom se udělají tři tečky ty se vlastně potom spojí trošku jako směrem dolů, doprostřed se taky udělá tečka a už se jenom udělá jakoby stonek té kytky a dozdobí nějakýma tečkama a vlastně je to hotový. Já jsem to jen tak zkusila, že když se to moc nebude líbit, tak to sundáme. Ale moc se to líbilo, tak jsme to nechali. Udělala jsem to i na druhý ten prstyníček a už teď je mi jasný, že tohle příště bude chtít i moje babička. Ona totiž je docela na kytky, jako ty docela baví na nechtech a kor, je to jakoby malovaný, ona hrozně ráda se chlubí ženským potom v sámušce, že jsem to malovala, že to není nálepka, že je to jako namalovaný. Tak je mi jasný, že to příště asi bude chtít taky. A tak uvidíme. Nicméně já jsem teda nechty zatopovala, tentokrát si k tomu beru uh, Top Extra Gloss od Lavlin. Hrozně dlouho jsem s ním nepracovala a úplně jsem zapomněla, jak je vlastně úžasný. Je fakt skvělý. Já jsem tady v tomhle videu si připomněla hned dva produkty, který jsem dřív prostě absolutně milovala a teď jsem na ně už dlouho nesáhla. Jak ten Booster Soft Gel, tak právě tenhle ten Top Coat a fakt to miluju. Na dvě minuty všechno vytvrdím v lampě a je to hotový. Na video na konci jsem zapomněla, protože jsem trubice. Budu strašně moc ráda, když mi dáte vědět, jak se vám tyhle ty nechtíky líbí, jestli byste se je třeba taky někdy dali. No a budu se těšit zase příště, tak se mějte hezky. Ahoj.